tohle jsou superborci. Chceš být taky děsivý superborec? Tak klikni na připojit se pod videem, nebo utíkej na Hero Hero. Tak jo, máme tady Scary Comp V94, já jsem měl kdysi taky Scary Comp a to bylo, když jsem je každých asi 3 až 8, 10 minut náhodně restartoval. To bylo velice Scary Comp. Tak pojďme. In the following video, a nurse working at a hospital decides to go inside a room where many doctors and nurses are afraid to be in. The room in question is located on a floor that according to rumors. Takže ona teda jde do pokoje, kam doktoři i sestřičky odmítají chodit nebo v něm zůstávat. A je to prostě na patře, o kterém se říká, že je jakože tam straší, no tak. Pojďme na to. On March 9th of 2021, a nurse known as Shanae Richardson pays a visit to the floor in question. Je tam prostě ukázala kód? My prostě teďka můžeme do té nemocnice a jako nějakým způsobem se tam vloupat. Teda pokud se každý den neresetuje. A jo. There's a hidden room that for some reason is blocked off from access. Takže jsou tam prostě dveře v tom pokoji nebo na tom patře, na kterých je napsáno asi nedávat pryč tu zábranu, takže mají zůstat zavřený, ale proč? So, one night, Shanae decides to enter this room. She had gained access by asking a custodian to open it for her. But little did she know, this was a bad idea. The following is her video. Takže ona se prostě rozhodla tam vejít a tohle natočila. To. Watch. It happens quickly, but in case you missed it, here it is again. Makes sense as to why Shanae had suddenly shut the door. Aha, tam byl obličej, udělal tohle. Jo, dívej, v tom bílým, vidíš ano, to? Ano, to vidím. Takhle má jakoby vlasy, takhle má vlasy, tady má oči a teď sleduj, co udělá. Kde to má oči? Dívej se. Tady to má oči, tady to má jedno oko, druhý oko, tady to má vlasy. A dívej, a teď tady to má já to, trošku. Já to v tom vůbec nevidím, ten tak obličej. Mi věř, tady je prostě tmavá, tady okay. Je tmavá, to jsou oči. Tady jsou vlasy a teď to udělá takhle. To why Shanae had suddenly shut the door. Viděla jsi to? Ne. Protože no tak takhle to udělá a je vidět i pusa. Já vidím reálně jenom flek prostě. Tak ještě jednou. Sleduj, jo. Tady jsou vlasy. Tady je to světlejší, to je čelo. Tady je oko, tady je schovaný oko. A tady to bude mít potom pusu, ať to zvedne hlavu. Sleduj to. Why Shanae had suddenly shut the door. Teď se to pohlo nahoru, tady to má pusu. Shut the door. Já ti ukážu, co vidím. Tak, a vy mi lidi taky řeknete, co vidíte, jo? Kulatý prostě kruh. No. Nějaký stín. No. Krabice. Ano. Takže, nějaký stín jsou vlasy. No nejsou. Ten kruh, to je čelo a pod ním je prostě oči a teď to udělá takhle, sleduj. Shanae had suddenly shut the door. Takhle to udělalo. Nic. Ne, ona se jenom pohnula, ta týpka. Ne, pohnula se ta věc, udělala to. Já tam fakt něco vidím. Hele, je možný, že to prostě každý vidí jinak, takže mě by zajímalo, protože Lele může mít samozřejmě pravdu s tím, že náš mozek si domýšlí, tak mě by zajímalo, kdo z vás tam ten obličej vidí a kdo ne. Napište do komentářů, my jdeme dál. Jako takhle, já to vůbec nechci, samozřejmě může být pravda to, co říkáš ty, a to je, že se jí to zdálo, protože se bála a tak viděla nějaký pohyb stín, pohyb světla, nevím, ale klase. A my tam vidíme věci, protože předpokládáme, že tam něco má být vidět. A zároveň mi přijde zajímavá ještě jedna věc, a to je, že jsou tam v nemocnici dveře, které jsou takhle jako popsaný, jo, že... To asi jo, to je jako to vtipný, je takový jo. Jako, ale dobře, no, tak nebudeme to nějak dostovat. Těžko říct, no, asi v tom post... On July 28th of 2024, a certain video was shared among many residents of a town where something quite peculiar had taken place. It happened right outside someone's house at around 7 p.m. Jo, takže někdy kolem 7 večer bylo natočený tohle. Watch. Máme se dívat. Dívej se. To je nebezpečné. Neznám. Okay. Ty v... It isn't clear why the dog had gone there first, but viewers think that maybe it was seeing something no one else could. Jo, takže někdo teda srazil toho týpka a pes, co tam byl s nima, tak štěkal do místa, ze kterého vlastně to něco přišel, takže tam mohl něco vidět, no. Although quite strange, it's what occurred before that's most baffling. What looks like a flying object appears to strike the man from inside the house. Now it's worth noting that he's okay, but he did need a couple of stitches afterwards.
But strangely, he doesn't recall what happened. This whole incident is a blur to him as the impact was intense. Nesmíme zapomenout na jednu důležitou věc, a to je, že to může být fake. No, to rozhodně. Protože jako, on sám říkal, že k tomu vlastně není moc informací, že jo? Já bych ty videa právě brala ne, jestli jsou fake nebo ne, ale spíš... Jak působí, jak jsou děsivý, jo. A tak, protože... Ale rozhodně to tady musí zaznít, aby nás někdo jako nepodezříval, že protože, tady... Protože, no. Protože zkoumat, jestli ty videa jsou fake nebo nejsou, to bychom se si úplně nikam nedostali. To je pravda. Takže já to beru hlavně tak, jako... Jakým způsobem jsou děsivá a tak. Tohle bylo děsivý. Tak to pojďme bylo dál. Děsivý, to bylo působivý. Nebo teda ne v dobrém slova smyslu. It's nighttime in the following footage when a baby monitor inside a child's crib captures something that its parents have been worried about. Jako takhle mě už přijde děsivý tohle. já občas tohle. To dítě vypadá děsivý, jako jo, vypadá trochu jako ty, když spíš, to je pravda. Takže oni teda byli v nějakém domě předtím bydleli, ze kterého se museli odstěhovat, protože se tam děli scary shity. A jejich děti často koukali na nějaký místa, kde nic nebylo a začali brečet a... Jo, potom se stalo něco, co je donutil se odstěhovat. A to bude nejspíš to, co teď uvidíme. It's for this reason, among others, that the family has moved out of this house. They believe that what was captured had been the spirit or entity that's been upsetting their children. Replaying the footage, one can tell that this black, shadowy mass is anything but a person. The way it glides past the crib and the fact that it flies towards the ceiling suggests that this was something else. Whatever this might have been, the parents hope that it hasn't made its way into their new home. If so, then they don't know what else to do. For now, the family continues to share videos of paranormal happenings from their past home in the hopes that someone could explain what's happening and see if anything must be done to keep them safe. Jako takhle, je to rozhodně scary, no, jestli se jim to opravdu dělo, tak i kdyby to nebyl fake a i kdyby to ale zároveň nebylo nic nadpřirozeného, tak kdyby se mi tam děly zvláštní věci, ze kterých bych měl divný pocity a pak bych natočil tohle, bych asi se mi tam... Jo, asi to není úplně... nejlepší způsob žití. Připomnělo mi to dnešní příběh s Liliny Paralýzy, která se probudila a zdálo se jí, že někdo tady u mýho stolu, tady přímo, co je přede mnou, něco tam prostě hledal, dělal jako trochu zvuky, jak přehraboval věci. No, nebylo to tady spíš za tebou. Jo, tady. Aha, tak ano. Přímo tam v té tmě za náma, co vidíte. Tak tam něco prostě někdo přehraboval a očividně jsem to prej nebyl já. No, to rozhodně nebyl to je. Tak snad to byla paralýza, no, snad mě taky něco nepřinutí se odstěhovat. Dobrá, pokračujeme dalším. In the following video, a teenage boy and his family are taking a tour of a new house they had just moved into. Takže rodina se nastěhovala do nového domu. Už Lily, ty jsi zmizela! Vítej zpátky. Rodina se nastěhovala do nového domu a natáčejí tam prostě takový ten jako typ room tour, dejme tomu, nebo doom tour. A tohle natočuje. The family in this footage hasn't had the chance to check out their new home until now. So naturally, out of excitement, they bring a camera to record this moment. But unbeknownst to them, this special occasion would suddenly turn creepy. It would be at this house they recently called home, where something very strange happens. The following is their footage. Take a look. Zatím je na tom nejděsivější to, jak točí ty lidi. A to, co točí. The found footage. Jako jo, ale to je... Já prostě natočím náš nový dům! Takže 18 minut závěru tady tohohle rohu. 16 minut tady tohohle druhýho rohu. Out of nowhere, the sound of a screaming child is heard from somewhere inside the house. Realizing that no one else was home, except an older relative, they bolt out as fast as possible, knowing that what just happened was not normal. Either a child from outside the house had screamed, or, as viewers believe, something else was captured. Listening closely, the scream seems to have come from inside the house, but strangely, there hadn't been another child inside.
If no other kid was present, then who was heard on camera? Tak jako mohl to být někdo zvenku prostě. Mohl, no, on ten zvuk se někdy šíří tak jako zvláštně, že člověk se myslí, že něco jde od někud. No, že se to všude odráží. Právě, tak. Takže, ale jak, já nevím, no. Jako, ale nedivím se, že je to vyděsilo. Jako, tak. Takhle, mě by to taky vyděsilo, ale jak jsem to takhle sledoval z povzdálí, tak mě fakt víc vyděsilo to, jak natáčeli, to bylo strašný. Jakože ty vole, no dobrý, nic, nebudeme to zdržovat a pojďme na další děsivý záměr. Jinak samozřejmě budu rád, pokud mi pod video napíšete, kterým těm jste třeba věřili, kterým ne, a který vám přišli nejděsivější a tak dále, a tak dále. Prostě pište komentáře. On the rocky cliffs of an oceanside, a very peculiar video was taken. The video itself starts off by showing a scenic view of the ocean. But apparently, it wouldn't just be the ocean that astounds the person recording, but rather something else. Takže oni prostě jsou někde u nějakého útesu a tam natáčej a nevěděli, že to místo je známý tím, že tam hodně lidí prostě se utopilo nebo vyloženě skočili dobrovolně z toho útesu, aby se zabili a nejspíš tam něco natočili, no. A nevěděli o tom. Zjistili to, až přišli domů. Rewatching this video I took of the ocean and I just now realized I captured a voice. Clearly, it's not my voice. A voice clear as day is heard on camera. No one else had been around, which rules out the possibility of this being said by someone close. Takhle, jestli to není fake a ona tam fakt byla sama, tak kdybych fakt byl takhle někde sám a natočil tohle, já bych musel koupit nový podvlíkačky. Já bych se musel převlíct, protože tohle, tohle by mě fakt vyděsilo. A chtěl bych vidět Rikua, skeptika našeho, jak by tohle vysvětlil. No, to se odráželo, to bylo určitě z vesnice, se odráželo od všech těch jako útesů tam. OK, tohle je scary. Jakože scary ve chvíli, kdy přistoupíš na to, že to je jako real. Ale představ si, že si říkám, že to je nějaký duch, co tam prostě s nějakým kámošem a říká mu, koukej kámo, to je oceán. Čus. Nebo si myslíš, že ten kámoš je ta týpka. A jo. A potom chudák jako byl ghostnutej. Aaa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 a
Celek, kurva, dobře, jdeme na pětku. To, vinný sklípek. Now the following video comes from Isabel Riley. Málo vína, málo sklejpku, pokračujem. Who no doubt believes that she may have evidence of something that can't be explained. Takže v jedné restauraci je prostě vinný sklípek, kde mají strašně moc těch, oni se tam šli podívat, vyfotili nějaký fotky. A pak druhý den zjistili, že na jedné té fotce je něco divného. Isabel presents those images. Take a look. So this is the first picture that he showed me from the wine cellar. You can see this guy who is on his laptop. To mě jde vpravo, ne? Možná. Nebo to je jenom košile pověšená. And here is the next picture that he took. Okay. So we all see that. That is a full body apparition. It looks like a woman in this like black Victorian dress. A seemingly full bodied apparition appears clear as day in the pic. A cursed image is what some believe this might be. Others, however, have no idea what was captured. If only two people had been in the cellar, then who was the third person? And why do they appear to be dressed in clothes that seem to have come from the 1800s? They, or it, were nowhere in sight when the photo was taken. It's for this reason that Isabel's boss is certain that something ghostly was caught. Whether a ghost or something else, viewers can't help but feel immensely uneasy when looking at this pic. They don't know why, but something about it disturbs them. While Isabel has... Já nevím, jakože já myslím, že jsme si říkali, že nebudeme řečit, jestli je to real nebo ne, ale co tě napadne, když si řekneš fotka ducha? O, někdo ve viktoriánském oblečení, ve sklepě. Takže nevím, no, jako, pardon, chtěl jsem se k tomu, já nevím, jak to působilo na tebe. Oni teda říkají, že prvý, když se na to lidi dívají, tak jim nepříjemně, já nevím, no. Tak jako jo, samozřejmě máš pravdu, je to rozhodně působivý. Mně štve, že tu fotku fakt neukázali normálně. No, to mi taky právě moc nepomáhá tomu věřit, že to není fake, no. On a Thursday night, somewhere in Florida, two friends decide to record themselves at a slumber party when something pretty creepy is captured. This is my daughter and her friend. Please watch closely between them. No one else was up in my home. Takže oni jsou teda jako kámošky, který spolu přespávají, mají jakože wee party. A něco za nimi bylo, i když mi
i když to vybral spíš jako nějaký stín, ale třeba to tam ještě ukážou líp. The mother in question is baffled by this footage, given that it took place inside her home, where other strange things have happened before. Occasionally, she would catch her dog looking at something that doesn't appear to be there. And other times, she would see her cat staring at a space that's completely empty. Now, although she thinks there might be an explanation for both common occurrences, she can't say the same for the following incident. This footage is unlike anything she's ever seen. It's late at night when this is captured. A nemohl to být prostě pes nebo ta kočka? Mohl, no, jako ten pohyb je takový zvláštní, ale... Kočky fakt jako chodí potichu, že jo? Pokud teda neběhají ale... samozřejmě. This is my daughter and her friend. Please watch closely between them. No one else was up in my home. Look between them right now. Jo, aha, dobře, tak... To asi nebyl pes. Já vypiju titulky, abyste to viděli ještě jednou. Now. A to vlastně stalo, odešlo, a to bylo úplně... Dobre, ah, jako... Kde to jsem? O kurva, to není můj dům. Tady nestraším. To je takový, když se vzpomeneš, že musíš udělat domácí úkol. A jo. Tohle přesně ono, pusť to. Já nebyl by, jak je to rozpixelovaný, tak samozřejmě jsou to jenom vlastně pohybující se pixely a to může být úplně cokoliv, no. Já nevím, třeba já bych nechtěl u sebe doma nic natočit. Já už jsem tady měl nějaký zážitky, některý jsem řešil, nechci to tady úplně opakovat, ale... Ve chvíli, kdybych u sebe doma něco vyfotil nebo natočil, ty vole, asi dobrý, jako, asi jo, jako dobrý, chápu. No. Takže ať už tak to tak radši zůstane, no. Obchoďák v San Pedro. Now this next video was recorded by security... Ještě lepší než tyjo natočení z toho mobilu. Tady bude prostě natočený záběr z těch security kamer. Guard who was on duty during the night of October 30th of 2012. The quality of the video may not be the greatest, but it's what happens in it that definitely makes up for it. Takže oni tam mají nějaký asi senzory v tom nákupáku, ve kterém se teda obecně prejdějou strašně zvláštní věci. A jednu noc takhle začaly nějaký senzory hlásit, že na nějakém místě je pohyb, ale když zapli kamery, tak tam nic nebylo, tak tam poslali týpka, aby to zkontroloval a stalo se prej tohle. Leonardo, fíjate detrás tuyo. Correcto, correcto. Aquí salió algo raro. Mae, sí, véngase mejor. Todavía, mano, todavía. As seen on video, the parking structure is devoid of any visitors during this time. If no one had been there, then what exactly had set off the sensor on the camera? Teda, já takhle, já nechci zase dobře dávat do toho, jestli je to pravda nebo ne, ale přijde mi takový zvláštní, že on se rozhodl to natočit přímo jako očividně v tu chvíli, kdy se to dělo. Takže chopil bych zpětně, že by se to pustil a natočil, ale zase na druhou stranu, jestli tam furt něco děje, tak třeba si říkal, hele, třeba něco natočím. Jasně, no. Je to možný, no, jako tohle bylo slabší. Tohle bylo slabší, ale zase vidět to na vlastní oči. Jasně, no. Now this next video comes from a woman named Kels, who in 2020 caught footage of something she can't explain to this day. The majority of her videos consist of her in front of a camera while doing tarot card readings. She's been doing this for quite some time now, but among all her videos, one in particular stands out from the rest. Takže ona očividně dělá videa, ve kterých čte z tarotu? A během jednoho takového videa se jo, prostě... Jo, že se něco stalo. Ano, prostě. Uvidíme co. I keep hearing stop. The music just stopped. Weird. Anyway, I keep hearing stop. The fan just turned on. Okay, that's the message I'm getting. In order for you to go where you need to go, you need to stop where you are now and let spirit take over. With the Four of Wands card, I'm definitely seeing there's a union, there's somebody... Takže myslíš, že ti duchové teda jako nechtěli, by to dělala, nebo... Jako... Já si myslím, že se to prostě dělo. A ne, ona myslím říkala, že má pocit, že jí říkají, aby přestala. Mm-hmm. Že jakoby vypli to rádio, zapli ten... ne, fén. Větrák. Větrák a pak zase zapli rádio, no. That being said, kdybyste něco natočili, můžete tady autorovi videa poslat video. Then, let's get back to the video. A ty další věc, jestli on bere ty videa právě takhle od lidí, tak ty lidi mají určitým způsobem o to větší motivaci to fejkovat. No, to je jasné. Ale tak to je jedno, že jo. To my úplně nevyřešíme tady. Já to vyřeším.
Okay. Já zavolám policii. Tak, tohle se jmenuje poslední video, tak doufám, že to není poslední video toho člověka. Ano, dej si na to brýle, ať na to pořádně vidíš, protože tohle určitě bude špekaté. Last video, a woman named Rosanna is lying in bed when the most disturbing thing is caught on camera. Now, although she was terrified to the point of being paralyzed by fear, she tries her best to film this incident, and for good reason. Getting this on camera would be the best evidence. To jabko levituje a já o teplu, nebo co to kurva? Jo, to je... Jo, to je ten mobil, to je mobil! Já myslel, že to je... Dobrý, jdeme dál, já jsem si nevšiml, že to je prst, já myslel, že to je... No, to je jedno. Things at home have gotten so bad that she fears for their safety, including her cats. In one video, Rosanna's cat does this. Rosanna's choice to keep her family away. Tohle přesně dělala jednou naše kočka, kdy ona prostě tahle do rohu dělala přesně to samý, že prostě mňoukala, prskala, bylo to děsivé. But as of recent, something's happened that's fully convinced her to keep not just the... Tam je obličej, nebo tam... Ne, ty píč. To je nějaká vidíte? Soška a to je přesně ono, to je přesně ono, to je soška, ale jak to má špatnou kvalitu, tak můj mozek byl jako obličeje, viď všude obličeje a já fakt ti nekecám. Já tady vidím prostě vlasy, jak ty typky z nenávisti. Tady vidím vlasy, tady vidím oko, tady vidím oko, tady vidím prostě divný obličej. Tak to já vůbec. No dobrý, tak očividně prostě moje operace. Já jsem jak z toho filmu Oko. Ta taky prostě vyměnili tu sítnice, od té doby viděla duchy, tak já od té doby, co mi prostě operovali oči, odstranili černý základ, tak vidím tak obličeje. Tak vidíš obličeje všude, ale všude. Tak pojďme dál. Family away. V obličeji. Ty vole, no tam je obličeju, pojďme. But also herself. It's late at night when this is captured. Ale jako mi to skernulo, jako fuj. Captured. Aha. Nice. Byl tam orb? Jo. Jakože OK, tohle by mě asi vyspukovalo. Jako kdybych přišel do pokoje a vyloženě to dělalo tohle, tak to by mě asi vyspukovalo. Tohle by mě taky možná vyspukovalo. Ale já si jenom představuju ty skeptiky, jak prostě přijdou a... Vítr. Bylo to položené to, na to, kraji. To jsou kousky prachu. Ano. Ložená, přesně, na kraji, další. Je to tam nějaký nahlý, prostě ten barák je na kopci. Barák je na kopci. A já si třeba říkám, že by bylo zajímavý vybrat, jako který ty knihy to jsou, třeba to je nějaký vzkaz. A nebo to byly prostě jenom knihy, co byly na ráně. Teď to zhodí celý. Okay. Možná už trochu moc, ne? Nebo? Ten duch byl prostě, ten nebyl troškař. Now Rosanna states that during this moment, she had seen a shadowy figure appear right behind the door. Soon after, she began to black out, as though she was intoxicated. Oh. Ježišmarja. The entirety of this incident is without a doubt pretty freaky. But while it still remains inconclusive on what occurred that night, Rosanna is certain that she won't be staying here for long. Until she has the funds to find another place, Rosanna will continue to own this strange apartment and presumably capture more evidence of these happenings. But as always, let me know your thoughts on this one. Jako první vydal tu sošku pryč a v ní poprvním ten obličej.
Ale jako takhle, jakože já rozumím tomu, že je těžký třeba najít nový byt, ale padají tam věci, hejbají se tam věci, málem se tam zadusila, její kočka tam málem chytne psotník a prostě jo, tak ještě tady vydržím a natočím pár videí. Tohle nemá hlavu. No tak to bylo dnešní video, pokud byste chtěli, abychom se podívali i třeba někdy v budoucnosti na nějaká další děsivá videa, tak nám určitě dolů do komentářů napište. Bojím, přesně tak. A my se třeba sledy zase na něco podíváme. Každopádně to bude pro dnešek všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like, sdílejte, odebírejte. Pokud chcete podpořit trochu víc a dát mi trochu finančního střiku do žil, tak mi můžete dát super díky, koupit si členství na tomhle kanále a nebo být hrdinou na mém Hero Hero. To už je opravdu všechno, mějte se krásně a... Dobrou noc, miluji vás, děti. Ne, to tam už nebude, to je dlouhý. Miluji vás, dobrou noc, jste úžasní a krásní. To tam musí být. Dobře, tak to tam třeba dám. Protože to je moje rozloučení.